Taneční skupina T-Base uspořádala 21. ledna v kongresovém centru Aldis tradiční Dance Floor Attack. Tato akce má mezi tanečníky obrovskou prestiž a nechybí na ní nikdo, kdo jen trošku ve street dance něco znamená. Neskutečně nadupaný program přilákal do Aldisu stovky příznivců tohoto tanečního umění a bylo se skutečně na co dívat. My jsme byli jako druhý, první byli Brňáci a musím říct, že už je to 13 let a na tenhle ten ročník jsme si připravili úžasnou porotu. Je to porota vlastně totálně světová špička, jo, kterou se nám podařilo dostat a ta porota opravdu tady určuje, kdo bude nejlepší česká street dance crew, no, což jako pro ty tanečníky je obrovská odměna, že ta porota opravdu je špička. Nejlepší tanečníci z Česka i Slovenska předváděli na parketu neskutečné kousky. Pořádající T-Base tak opět potvrdil, že patří mezi špičku ve svém oboru a směle vyhlíží do dalších let. Letos vlastně T-Base oslavil 20 let. Takže my i 20 let už pořádáme různé akce a já musím říct, že i když si tak nějak všichni furt stěžují na tu mládež, tak já myslím, že mě to hrozně nabíjí. Ty děcka opravdu chtějí, makají, baví je ta kultura a mě to nabíjí, takže já si myslím, že to budu dělat pořád. Celý Dance Floor Attack provázela skvělá atmosféra, takže si diváci rozhodně přišli na své.